lidi, já jsem Patrik. Vítám vás nového videa. Tohle video je pozkoumávač na křoví. Takže ano, jdem na to, mám tady ještě jednu kameru, GoPročko a jdeme na to. Strč to tam, kámo. Kámo, ty vole tam. Hej, kámo, tak ti dám. Já jsem jí tam viděl. Ty vole. Kámo, Já utíkám. Kámo. Kámo. Tam je fakt ta panenka. Já vím. Teď jsem ti to říkal, ty blbečku. Ty jsi mi nechtěl věřit. Nevěřil jsem ti. Takže ano. Ty vole. Máš to natočený? Nevím, nemám asi. Hlavně lidi. O, kámo. Kámo. Kámo, a mě nepředstavíš, co? No, tady ještě máme. Au. Emila. Špatnýho. Tady máme ještě Lukáš Bojko. Ale Který to celý bude točit. který to bude celý. Elity. Kámo, to je. Kámo. Já jsem ti říkal, že tam je ta panenka. Kámo, teď. Kámo, tak když už nevím, že tam něco takového je, tak tam nejdu. Tak to se šráp. Tak tam dívala. Tam. Ne, tak mi dej to GoPro. Já ti tam klidně dám ty jako. Toč to. Já jsem to přiblížil. Že jo? Kámo, to není delší. Ne, sorry, není ale. To je málo. Kámo, tam je fakt panenka, Já kámo. jsem ti to říkal. Kámo, je vidím, vole. Nevidíš ty. Vidím kůkota. Ale Můžu to na to samozřejmě přiblížit? nejde. Takže hajte. V tomhle křoví je panenka bez hlavy. Víš, že točíš sebe? No, teď jo. No, takže jo. Takže Lukáši, jdeš tam. Trčíš ty kriple. Nestrčím, jdu od tebe. Aha, já. Takže hajte. Takže jdem na to, můžeš točit smůru. Tak hajte, Lukáš, jde na to. Lukáš, jdeš. Já jsem tam teď viděl. No, že jo, teď ti to říkám, ty kokota. Já jsem ti to říkal první. Hej kámo, ale ona předtím byla jinde. Byla. Jako, Já jsem jí to minule taky neviděl, ty vole. teď ji vidím až dětí. No jasný. Když já byl s Danem, tak byla za tamhle tou větví. Tam já neumím točit. Takže hajte. Já budu teda točit tady z GoPročka a Počkat, asi. teda Lukáš to dá nějak do toho a potom se vám ozvem. Takže teď budu koukat.